Při natáčení německého hororu v Ústí nad Labem stálo před naším hotelem krásné hranaté SUVčko, které zaujalo moje kolegy. Zavolali mi, ať se přijdu podívat, a on to nový Opel Grandland. A když tolik zaujal moje kolegy, myslím, že zaujme i vás, protože už v něm jedu. Design je v skutku hranatý, ostrý a moderní. Druhá generace vlajkové lodi minimálně svým designem poslala předchozí model do důchodu. Kromě toho nabízí ještě více prostoru a výbavy. Ale bude to stačit? Tak si pojďme nový Grandland pořádně prohlédnout. A pozor pro všechny škarohlídy. Přestože Opel patří do skupiny Stellantis, Grandland byl vyvinut v Německu, kde se také vyrábí. Příď je pro Opel nezaměnitelná, průhledná maska, svítící logo a u této verze GS nový design průlomových LED světel Matrix HD, které obsahují více než 50 000 světelných prvků, přesně 25 600 na každou stranu, což umožňuje rozložení světla s vysokým rozlišením. Zboku vypadá Grandland jako nafouknutá Astra Sports Tourer. SUV narostlo na délku 4,65 metru a na šířku 1,90 metru. I zezadu je SUV moderní a elegantní zároveň. Tady svítí červeně nejen světla, ale i nápis značky. Grandland nabízí docela pestrou paletu pohonných ústrojí. Já tady mám základní tříválcový hybrid. Přeplňovaná 1.2 poskytuje nejvyšší výkon 136 koní, elektromotor uložený v elektrifikované dvouspojkové převodovce, pak dalších 28 koní. Systémový výkon je 145 koní a 230 Nm točivého momentu. Převodovka je automatická 6stupňová dvouspojková a poháněna jsou přední kola. V nabídce je taky plug-in hybridní verze o výkonu 195 koní, která nabízí až 85 km čistě elektrického dojezdu. Grandland je poprvé k dispozici také jako elektromobil s novou baterií o kapacitě 73 kWh a dojezdem až 521 km. Nový elektromotor má výkon 213 koní. A pozor, ještě je tady varianta se 2 elektromotory s výkonem 325 koní a pohonem všech kol. Interiér je taky moderní a hranatý. Displej před řidičem má 10 palců a nabízí 5 různých rozvržení. Centrální displej má u této verze dokonce 16 palců. Dotyková obrazovka na dnešní dobu nepatří k těm nejrychlejším. Ovládací prvky nejsou zas tak moc logicky uspořádané, ale jde jenom o zvyk. O to víc oceňuju fyzická tlačítka, kterými lze ovládat například klimatizaci. Potěší taky spousta úložných a odkládacích prostor, prý až 35 litrů. Všechny látky a čalounění jsou vyrobeny ze 100% recyklovaných materiálů. Planeta je zachráněna. Přestože jsou z popelnice, působí interiér velmi kvalitně a útulně. Navíc nabízí dostatek prostoru jak vpředu, tak vzadu. Já mám luxusnější verzi s koženými sedadly. Ta jsou pohodlná a poprvé nabízí aktivní boční polštáře, které se automaticky nafouknou při naklánění auta a poskytnou tak ještě lepší oporu. Sedadlo řidiče má také ventilaci a masážní funkci. Zadní sedadlo je zase rozděleno do 3 částí a lze variabilně sklápět v poměru 40, 20, 40. Německé SUV nabízí objem zavazadlového prostoru 550 litrů. Po sklopení opěradel zadních sedadel až 1645 litrů. Co zaujme i zavazadlový prostor, je potažen látkou. Pro levně vypadající plasty tady zkrátka není místo. Motor je papírově samozřejmě malý, ale na běžné ježdění běžným řidičům vlastně úplně stačí. Jeho výkon rozhýbe 1,6 tunový kolos za 10,2 vteřiny a maximální rychlost zvládne 202 km za hodinu. Samozřejmě při takové ostřejší jízdě tříválec snižuje komfort v kabině. Prostě na vás vrčí jako malý vzteklý pejsek, protože se mu rychle jezdit nechce.
Ale jinak spolupráce té hybridní soustavy je příkladná. SUV dokáže v nižších rychlostech jezdit pouze na elektřinu a nástup spalovacího motoru pak téměř nevnímáte. A to i díky skvělému odhlučnění kabiny. A samozřejmě i díky 6stupňovému automatu, který pracuje opravdu ladně. Jak říkám, celá ta soustava pracuje skvěle. Je to dobrá parta, rozumí si. Spotřeba benzínu vůbec není zlá, to je obrovské plus velkého hranatého auta. Vůbec není problémem jezdit za papírových 5,5 litru, já jezdím za 6,5. Do nádrže se vejde 55 litrů benzínu. Podvozek je možná zbytečně až moc tuhý, tedy na německých silnicích musí být perfektní, ale tady jsme v zemi záplat a kanálu místo silnic. Sice tady nic nemlátí, menší nerovnosti zvládá bravurně, ale ty větší zkrátka nezatají. Ale jedno velké plus to má. Na tak velké SUV se do zatáček téměř nenaklání a nádherně drží stopu. Jako řidič v něm mám takovou jistotu. Co vidím jako problém pro hrstku zákazníků, to je tažná kapacita 1100 kg. Ta je totiž pod požadovaným limitem pro mnoho karavanů. A tohle je pro všechny automobilky, nejen pro Opel, i když koncern Stellantis je v tom poslední dobou specialista. Vykašlete se na ten bordel na přístrojových deskách. Cokoliv sem nacpete, odráží se v čelním skle. Co je tohle pro boha? A nebo tady, krytky, jinde zase dvířka odkládacích prostor se vedrem kroutí a vypadá to strašně. Tady nesmí nic být. Já mám auto, kde vůbec nic není. To je pohodička. Co musím ještě vyzdvihnout, to je neskutečný rejt. Grandland se otočí téměř na fleku. To je skvělé nejen při manévrování v městských uličkách, ale samozřejmě taky při parkování. Nový Opel Grandland nabízí dostatek prostoru pro celou rodinu, obzvláště ve výbavě GS mu vůbec nic nechybí. I se základním motorem dokáže uspokojit většinu řidičů, pohodářů. Troufám si říci, že Grandland je to nejlepší, co Opel v současné době nabízí, ne nadarmo je vlajkovou lodí značky. A kolikže Opel Grandland stojí? Základní akční cena je 769 990 korun. Ale pokud se u stolečku rozvášníte, cenovka se může pořádně vyšvihnout. Například mnou testovaný kousek stojí 945 990 korun. Cive, tříválcový Opel za mega, on je fakt snad ze zlata. A jo je, to jo fakt je. A jo, je.